smrti kněž Libuše, si ženy všimly, že už je nikdo nebere vážně, a tak se rozčilili a postavili si hrad děví. Vedla je Vlasta. Dívky se rozhodly, že zaútočí, ale muži se jim jen smáli. Nakonec dívky zvítězily. Jednou během léta jel Vladika Ctira na stezce a uviděl dívku přivázanou ke stromu. Vyprávěla, že jí ženy z Děvína přivázaly, protože se chtěla přidat k mužům. Vladika Ctira ti tedy odvázal a Šárka řekla, napij se medoviny a zatrub na roh. Když zatroubil, dívky zabily jeho družinu, odvedly Ctirada do hradu Děvín a tam ho umučili. Údolí, kde se tak stalo, se nazývá Divoká Šárka. Když se to muži dozvěděli, rozlítili se a začali proti ženám bojovat. V boji byla Vlasta zašípaná a ženy poraženy a Děvín spálen. A dále vládli už jen muži. To nebylo ani moc spravedlivý. Já si myslím, že je to dobrý, protože jsem kluk a hlavně muži jsou silnější. Dřív se to potřebovalo, protože museli i králové jezdit do boje a kdyby tam byla holka, tak by to stejně prohrálo, kdyby na druhé straně byl chlap. No, není to moc spravedlivý. Já vím, že prezidenti byli jenom muži a že ženy nebyly. Ale když je třeba zástupce, třeba ředitele, tak to může být i paní. Třeba u nás ve škole. Wow, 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 wow.